Nejčastější dotaz v terénu, jakou elektrocentrálu vybrat ke svářečce, aby vůbec fungovala. Špatná volba způsobí, že svářečka vůbec nezapálí oblouk, nebo v horším případě poškodí drahý invertor. Jak dimenzovat elektrocentrálu pro svářecí invertor? Výstupní výkon svářečky v kilovatech vydělíme 0,8. 80% to je totiž zhruba účinnost invertoru a přidáme rezervu 30 až 50% na proudové špičky při zapálení oblouku. Krok po kroku, jak určit výstupní výkon svářečky. Pozor, svářecí napětí není 230 V, svářečka si ho uvnitř transformuje dolů. Podle normy se napětí na oblouku počítá jako 20 plus 0,04 krát výstupní proud. Pro proud 160 A je to například 26,4 V. Pro 120 A je to 24,8 V. Když proud a napětí vynásobíme, získáme výstupní výkon v kilovatech. U proudu 160 A je to přibližně 4,2 kW, u proudu 120 A zhruba 3 kW. Ale pozor, žádný stroj nepracuje se 100% účinností, to by byl perpetuum mobile. Svářecí invertory mají průměrnou účinnost kolem 80%, zbytek energie se přemění na teplo. Výstupní výkon proto musíme vydělit koeficientem 0,8, abychom zjistili, kolik svářečka skutečně tahá ze sítě. Při proudu 160 A je to přesně 5,3 kW, při 120 A je výkon 3,7 kW a při 90 A klesá na 2,7 kW, protože příkon svářečky klesá lineárně v závislosti na nastaveném proudu. Když tedy stáhnete proud na svářečce na 90 až 120 A, což je ideální pro elektrody 2,5 až 3,2 mm, svářečka si řekne při 120 A 3,7 kW. Když k tomu připočteme bezpečnostní rezervu 30 až 50% na špičku při zapálení oblouku, dostaneme se na bezpečný a požadovaný výkon elektrocentrály 5,5 kW. Pro plný rozsah 160 A, potom až 8 kW. Naprostou nutností je funkce AVR, tedy automatická regulace napětí. Bez ní moderní invertor zničíte. Pozor také na prodlužováky. Používejte průřez minimálně 2,5 mm čtverečních. Plně roztáhnout smotaný kabel na bubnu totiž drasticky snižuje napětí. Vsaďte na jistotu a prohlédněte si kompletní sortiment profesionálního příslušenství a svářeček Kovax s českou zárukou a servisem. Udělejte to, protože svařování je ta nejúžasnější věc na světě. Nezapomeňte nám dát na YouTube like a odběr a napište nám do komentářů, jakou centrálu v terénu používáte vy.